Je to skutečně tak. Od 30.7.2020 opouští zákoník práce pojem třísměnný režim. To však neznamená, že by tento režim, ve kterém funguje mnoho našich klientů, přestal existovat. Přesně tak. Jedná se totiž v podstatě pouze o změnu termínu, kdy novela zavádí pojem vícesměnný režim. Ať už se bude jednat o třísměnný nebo třeba čtyřsměnný režim, budeme ho jednotně nazývat vícesměnný režim. Pro vícesměnný režim pak platí to, co vždycky platilo pro režim třísměnný. Tedy zkrácení týdenní pracovní doby na 37,5 hodiny týdně. Pokud se tak ve vaší výrobě zaměstnanci pravidelně střídají ve třech a více směnách, typicky ranní, odpolední, noční, jedná se o vícesměnný režim a týdenní fond pracovní doby nemůžete počítat jako 40 hodin, ale pouze 37,5 hodiny týdně. V řeči zákona to zní zamotaně. Co to pro mě, jako pro zaměstnavatele, ale znamená prakticky? Tohle pravidlo je důležité při počítání přesčasů a při plánování směn. Zkrácení týdenní pracovní doby tak znamená navýšení přesčasů a tím vyšší mzdové náklady. Závěrem vás můžeme ubezpečit, že novela zákoníku práce třísměnný režim rozhodně neruší a ani nezakazuje. Pouze se mění terminologie a vy si dejte pozor při výpočtu výplat.